Takže dámy a pánové, čekáme na zahájení slavnostního ceremoniálu. Budeme sledovat vlastně dvě vyhlášení výsledků. Nejprve samotnou soutěž, kterou jsme sledovali, to znamená cenu Horsestyle.cz a potom vyhlášení konečného pořadí elitní pětky seriálu Zimní jezdecký pohár. To soutěží v té své jedné části vrcholil. Byla to soutěž s dvojnásobným bodováním. Tak uvidíme, jak zásadně zahývala pořadím a jaké budou tedy konečné výsledky. Když se podíváme na pořadí před tou dnešní soutěží, tak na prvním místě byl Petr Vančura, na druhém Kateřina Tomanová, na třetím Robert Novotný, na čtvrtém Martina Svobodová a na pátém Klára Svobodová. To byla tedy pětka před dnešní soutěží, ale jak jsem říkal, dvojnásobné bodování dnes tím může poměrně výrazně zahýbat. Proto musíme chviličku počkat, až budou výsledky spočítány.